sbírky Chebského muzea čítají desítky tisíc historických artefaktů. Tohle číslo mluví samo za sebe a je jasné, že takový počet historických předmětů není možné vystavit na odiv současně. Muzeum proto potřebuje místo s odpovídajícími podmínkami, kde může tyto předměty skladovat bez obav z jejich poškození. Nový depozitář Chebského muzea byl postaven se značným přispěním Evropské unie. V depozitáři máme přibližně asi 100 000 předmětů, což je ohromné množství. A ty původní prostory, které jsme měli, tak byly nevyhovující. Ty předměty byly pohromadě ve velkých prostorách, které se nedaly zvlášť regulovat, jak teplota, vlhkost, vůbec prašnost a tak dále. Odpovídající prostory nakonec město našlo v nevyužívané budově školy nedaleko samotného muzea. Nejprve ale bylo potřeba budovu důkladně zrekonstruovat. Ten projekt začal v roce 2007 a byl ukončený v roce 2010 v březnu, kdy jsme depozitář převzali už hotový. A potom následovalo řádově asi roční stěhování, vybalování těch předmětů a umisťování na ty jejich původní místa. Celkový rozpočet na celý projekt byl asi přibližně 31,2 milionu korun. Z toho 7,5% byly vlastní prostředky, což v penězích dělá asi 2,3 milionu korun. Celková dotace teda byla ve výši 92,5%, což vyčísleno je 28,9 milionu korun a z toho čisté peníze z Evropské unie byly 26,5 milionu, tedy 85%. Depozitář ale zdaleka neslouží jen pro uchování historických předmětů, slouží také lidem. Prostory depozitáře často navštěvují například školní exkurze. Zavítat sem ale v rámci dní otevřených dveří mohou i občané a návštěvníci města Chebu. Depozitář tak vlastně plní stejnou funkci jako muzeum samotné. Někdo tomu samozřejmě s humorem říká, že to je skladiště. Pro nás jsou to velice cenné prostory, protože my samozřejmě potom, nebo když budeme mít pořádný depozitář, tak jsme schopni ty předměty jednak umisťovat podle svého určení, podle druhu těch předmětů a s tím samozřejmě jim dopřát to správné prostředí. Každý historický předmět potřebuje trošku něco jiného, potřebuje jinou vlhkost, jinou teplotu, některý potřebuje víc větrat, některý nepotřebuje slunce, některý naopak zase světlo potřebuje. Všechny tyto a i mnohé další podmínky nový depozitář splňuje.